To, co se stalo včera, už překročilo všechny meze. Přišli jsme o 8 mužů, celý náklad, a sám se ještě dneska nepostaví na nohy. Tohle je válka a my jsme ve velice svízelné situaci. Nejhorší je, že v tom Morello nejede sám. Už získal na svou stranu prokurátora, který proti nám shromažďuje důkazy. A taky má dobré vztahy s radním, kterému si zabil syna Tome, a ten na nás štve policii. A všichni teď táhnou za jeden provaz proti nám. Zatím na nás ale nic nemají. Mají. Včera měl prokurátor šťastný den. Včera nás zradil Frank a vzal si sebou všechny naše účetní knihy. Cože, Frank? Ten přece... Tak to teda on prozradil místo toho překladiště? Ne, to si nemyslím. Frank nechce mít ruce od naší krve. Vypadá to ale, že doživotí pro mě už mu není tolik proti srsti. Ty účetní knihy poskytnou prokurátorovi nespočet důkazů na proces proti nám. Ale jsou k ničemu bez Franka. Musíme Franka odstranit. Zabít Franka? Chcete tím říct, že já mám zabít Franka? To neznám Franka víc než 20 let. Všechno, co mám, jsem získal společně s ním. Ale Frank porušil omertu. Nevím, proč to udělal, ale určitě k tomu měl důvod. Teď ale taky my máme důvod ho odstranit a získat ty knihy zpět. Jinak jdeme bručet, a to napěkně dlouho. Když myslíte, pane, pokud neexistuje žádná jiná... Myslím, že neexistuje. Řekl bych, že dnes máme také poslední šanci něco podniknout dřív, než Franka někam uklidí. Co mám teda udělat? Nejdřív najdeš tyhle muže a zjistíš, kde Franka schovávají. Jsou to docela dobří informátoři a mají kontakty na policii i u soudu. Jeden z nich to bude určitě vědět. Tlustýho Bifa z čínské čtvrti už znáš a malej Tony se vždycky pokouká na ostrově okolo muzea. Potom najdeš Franka. Za žádnou cenu ho ale nesmíš zabít dřív, než ti řekne, kde jsou ty knihy. Rozumíš? Ano. Frank bude mít určitě ochranu. Těch se musíš zbavit. A až se dozvíš, kde jsou ty knihy, zastřel ho. Ano, pane. Udělám to tak, jak chcete. Hodně štěstí, Tome. Teď si běž k Vincenzovi pro zbraně a Kralfovi pro auto. A pamatuj si, že tohle musíš dokázat. Jinak je to náš konec. Zatraceně. Co jsi to udělal, Franku? Byl jsi pro mě jako můj vlastní bratr. To, co se stalo včera... Tak co, Ralfe, co pro mě dneska máš? Ahoj, Tome, mám tu jeden novej bourák. Je ještě o maličko lepší než V8. Má 80 koní, docela dobrá mašinka. Malinko změnili zámky, ale když člověk ví, jak na to, tak je to hračka. Díky, Rolf. A je to. Čau, Vincenzo. Asi už víš, do čeho dneska jdu. Jo, vím. No, co naděláš? Frank s tímhle musel počítat. Co mi dáš za zbraně?
kol 1911 se bude určitě hodit, ale dostaneš taky tuhle upilovanou brokovnici. Na Sicílii se jí říká lupara a vyřizují se tam s ní účty. Tohle je bohužel přesně ten případ, kdy je jí potřeba použít. Má malej dostřel, ale ohromnej rozptyl, nejde se z ní netrefit. Nikdy mě nenapadlo, že se zrovna takhle setkám se sicilskýma tradicema.